Takže čaute lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget a jsem na postavice, která je na mezinárodní 23. Jak jste si mohli všimnout, kdo mě sleduje další dobu, tak si mohl všimnout, že je to Gilmák. Z týhletý postavičky máme sérii, máme myslím teď jubilejní 10. díl, nejsem si úplně jistý, já to nějak nepočítám. Každopádně vždycky na konci videa nebo v průběhu toho videa budete mít možnost se podívat na všechny ty díly. Takže určitě se podívejte, kdo neviděl, kdo případně začíná, tak si to spustte od jedničky, ať víte, jaký mám vývoj. Tak, na co se tady teď podíváme? No, ve free pokusech jsem dal dvě podzemka, který jsem vůbec ve free pokusech nechtěl dát. Ale prostě stalo se, tak se stalo. A jedná se o postavičku, dvě podzemka, Classic Van Helsing. Teď si nejsem jistý, jestli jsem vám ho ukazoval nebo ne, každopádně, myslím si, že ne. Myslím si, že jsem minule skončil právě u klacka a já jsem ho dal na free pokus, tak se aspoň podívejte, jak padnu. Prostě, já a moje haluze, znáte to. A já jsem si říkal, ne, a on dal malou ránu. Padnul mi náhrdelník, který mám na 300-288, ovšem měl jsem 284, takže jsem ho už propláhl. A druhý, co jsem dal, tak byl Koma Commander, taky na free pokus, a ještě jsem dal vlastně Hrubiána, nedávno, včera, nebo předevčírem. Koma Commander, asi vám to nebudu úplně ukazovat, jak to bylo, jak to vypadalo. Každopádně z 8400 obratností jsem dal prostě Koma Commandera, který má 9300 základního statu síly. Mám skoro dvakrát méně HP a stejně jsem hrál, a čím na to, co prostě přišlo, to nepochopíte prostě, jo. Těch vyhnutí, to prostě člověk nechápe. A teď, chápete, jak jsem ho mohl zabít? 12,5 milionů, kdy mě stačila jedna rána, ta hra je prostě úplně vymrdaná. Řekl jsem, že to asi přeskočím, ale užijte si to aspoň se mnou. To je prostě... Ale pak se nasíráte, že se ten druhý vyhne prostě tisíckrát, jo. Tady u toho si člověk řekne, jupí, ty vole, vyhnul jsem se hodněkrát, ale pak máte, vole, pokus, kdy on se vám vyhne tisíckrát, vole. Prostě kundovina. No ale padla mi helma, kterou už mám na sobě. No a teď poslední, kterýho jsem dal, tak je Hrubián Hanebný. Obratňák. 8700 obratnosti, takže mi neříkejte, je ta hra má nějakou skurvenou logiku, jenom posranou pravděpodobnost, vole, ještě mají určitě špatně hozený vzoreček, vole. 2x3, 6, vole, minus 15 je 9, vole. A je minus. Prostě koukejte na to, to je prostě úplně blbost. No, serem na to, zbylo mi 37 000 HP, ano, za odměnu mi ta hra prostě dala boty, naštěstí, že jsem ho dal, ale... Fuck up, pro mě mindfuck, fuck, but... No, tak se ještě podívejte na to, co jsem tady dal dál. Hrdlozvěř, prostě pohodička, silák, znáte to. Kuní kunda zabrala jak svině, 298, ani ten jsem nehodil na sebe. Přijde mi prostě to, že jsem, já jsem neměl zrovna ty šutry a přijde mi za 25 hub, ještě když jste pořád ve vývinu, to tam dává, přece jenom jedem tady trošku takový malý eko. 615 zbraň a jsem si úplně tady radoval jak čurák, úplně, jo ty vole, mám novou zbraň a pak jsem si uvědomil, že jsem asasin, ty vole. Takže na hovno. Tak, další chrstivá kobra, zase obratňák. Na hovno úplně věc. A tři věšky jsem si dal, Baba Jago, tam byly myslím dva za sebou inťáci, Baba Jaga inťák. To jsem dal docela myslím haluzácky, padla mi helma pro Máru. S Merlinami padl, to jsem dával v práci, to si moc dobře pamatuju, jak jsem ho dával v práci, pásek pro Máru. A z Julie a Romea padla další zbraň. A já úplně vždycky, ty vole, já jak hraju furt ty lučišníky, jak jsem úplně nadšený z těch zbraní a pak si uvědomím, to není pro mě. Tak jo, takže omlouvám se za nějaký přibližně nevím kolik, 4 minuty keců a sraček a hovnoválů a prdeláčů. A půjdeme teda konečně něco proklikat. Máme tady, jak sami vidíte, mám 130 hub, lze darovat 2822, takže ještě ani jeden komplet balíček, vlastně 3000 hub. Jak tady jedu, no, jedu fakt jako já free.
Ježiško, jo. Strašně málo tady kupu, takže nehrotím to nějakým způsobem, přesto jsem 271. Statově nevím, jak bych na to měl, ale už jsem na nějakých 9000 obratnosti. Teď jsem vyměnil zbraně, tak já nevím, jako takhle. Ben Utrhovec, pochybuju, čumte na něj, ten mi prostě nakládá ty vole, jak... Nechci ani říct co, ten server mi poslední dobou dost laguje, nevím, jestli to tady je zase víc lidí. On prostě loupne krytá a vole a... Tam máš čurák, vole, a běž kouřit ptáky přes tepláky. 13 milionů kryt. Jako Ben zatím asi počká, no. Musí počkat prostě na nákup. 5-9, vole. Půlku HP, jednou ranou. Tak tady ještě jako, ještě ne, ještě opravdu ne. Pak tady mám, ty vole, tak já nevím. Mně to nefunguje prostě. No. Peťu pasáka taky ne. Tak si zkusíme dát pár věžek a pár ještě tady těch. Tady toho, myslím si, že boss by mohl padnout. To je prostě přece jenom je to nějaký agiliťák. Ten server je úplně v píči! Vůdce pirátů. Pojď. Zase zbraň pro mě! Já mám takovou smůlu teď na zbraň. Tady mám smůlu, jsem na jednu epickou zbraň. Takhle, kdybych byl útěšný, tak smůlu rozhodně nemám. Večkej, já si podívat, co má vůbec kujíku na sobě. A já jsem poslední, 645, tak to půjdeme propláchnout, to je 908 a 980, to se dá. Tak a už tady máme jenom řezosaura, toho zkouším, ale toho jsem teď nedal. A já nevím, už 4 miliony sám, ty vole. Já jsem teď vylepšil teda pro pomocníky zase na můj level, takže by se to mohlo dát líp. Ty vole, ale zaber! Vláďo, ty vole, ubírej taky něco, pojď, no vidíš to, boty pro Marka, super, on má sice lepší, ale to vůbec nevadí, kurva. 302, nevadí, jedem dál. Trojka. Jako až dojdem, je tam nějaký ťák, prosím, dej to. Náhrdelník, věc šede. No, nevím. No, nevím. 4 z 10. Obratňák. Síla, proč? Takže ty vole, takže ty asasiní, ty mají takovou nevýhodu, ty vole, takovou nevýhodu teď. Na epickou zbraň, vlastně vám, vy vlastně máte 1:4 šanci teď, ne 1:3, ale 1:4. Hele, nevadí, zbraň pro Berta si stejně potřeboval, protože ho má ještě starou, úplně naštěstí 3080. Dám mu tam úplně brutální velký gem. Tuhle rovnou vyhodíme. A teď už by ale mohlo i něco pro mě, kluci, co vy na to? Silák, zelený rex, ten by mohl padnout. Nebo padnout by mohl i server. Oh, to se dalo, tam byla šance. No, tak teď ne. Pojď, aspoň pro mě, dobře, přívěšek. Kurva, zrovna nedám, včera jsem koho kupoval za 15 hub. Tenhle. Já mám takovou smůlu. Smůlu, do píči. Tohle už bude ořech. To bych musel zabrat megálně koní kunda. 3 miliony je málo, ale. Tři zbraně ze 4. Kurva. Já nemám ale pro koní kundu žádnou tu, žádný gem. Mohl bych vybrat od někud, no nemohl. Hleda z tý zbraně další, no, potom. Se oblouvám, že zívám. A silák. Co udělala koní kunda? 263, to je i pro mě. Hele, ten je pro mě, ale já nemám vůbec gem. No, já tam hodím ten, tady to. To voden dám. Hodíme tam tenhle gem. Aspoň takto zatím. Dobrý. Zatím dobrý. A končíme. Vážně jsem za 300 tisíc. Tak jo. Konec, ende, šluz. Přesouváme se do věže. Nevím, měl padnout.
Pásek pro Berta, no pak se na to podíváme, Berte. Unťák, Unikunda, dobře, 314. Berte, ale ty máš lepší, ty vole. O něco, ale máš lepší. Tohle máš 314, tohle máš taky dobrý, to taky pak můžeme rozebrat. Bych mohl. Padla kosa na kámen a mě zrovna teď nedávno padla tadle, ale nemá soket. Lol, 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 1188, dobrý, super, jedeme dál. Brnko pro Máru. Brnko kurevský dobrý pro Máru. Ty a to můžu rovnou vyhnat. No ne, je to docela dobrý, tak tohle, tady ty základní věci tady prodám. No to asi všechno, tak. A ještě dvě věcičky, ještě jednu věc můžem zkusit. Dobrý den, medvědí děsi. Boty. Botky do robotky. No, ale já potřebuji jedno místo. A zase kdyby padla věc prostě pro Berta a se soketem, tak to pak můžu nahodit. Má 280, takže to se nějak nevyplatí. Že pro Berta by mi muselo padnout něco brutál. Helma třeba. Nebo brnko. Zkusíme pokašuntás ještě. Opičí. Padlo mi to pro Berta, ale na hovno. Tak jo, no. Tak já se asi s váma rozloučím, protože to je asi tak jako všechno, co tady dneska můžu udělat. Co tam máme vůbec teď? Prstínky, myslím, co tam je, nevím. Ale další bublák. Jo, to jsem měl vlastně, dobrý. Tak jo, já doufám, že se videjko líbilo, pokud jo, tak to rozhodně ohodnoťte lajkem. A když tady na tomhle videjku vydáte dneska ještě 500 lajků do 8 hodin, tak vám v 8 vydám ještě jedno videjko. Tak se mějte, čau.